Čaute deti. Ahoj. Tak mám nové CDčko. A to som vás spievam. A potom to bude OK. Ako keby som mal staré CDčko. To by sa volalo Posluch. Či prepáč. Vieš, jak sa by volalo? Dušan. Len toto je len. Ahoj. Len to mám. Ahoj ešte. Len kúpite ho na koncerte alebo shopping shop. Tak uvidíme, skoro sa už uvidíme. Na koncerte, čau. Ale jste se Maruška takhle rozhodla. A ľúbim vás. Co jste si udělali? Nic. Já myslím, že bylo nejlepší, kdybych ten pořad převzal. Dál ho moderoval sám. To je můj pořad. Ty se právě platíš, holčičko. Teď už to je můj pořad. A víc to trošku ztrácí dynamiku. No tak moment. Ten pořad je především můj. Já bych chtěl, aby to byl můj pořad. Teď si to trošku už kladu jako podmínku. Tak čau. Musím ísť. Narušuje volbu. Maruško, prosím tě, běž na plac, no? Na plac? No tak čemu nerozumíš? Skončil. No, tak No. vidím svým zadkem. Tak čau.